Malého Pepu, který hraje ve Finsku už víc než rok za klub JIP Jyväskylä, už dobře znáte z našeho prvního dílu. On sám říká, že na severu to nefunguje tak, že by hokejista bruslil mimo hru na prázdné ledové ploše, kde má kolem sebe velký prostor. Techniku bruslení kluci pilují hlavně kvantitou bruslení. Prostě my furt jak furt hrajeme, tak tím se to učíme sami a na to já jsem zvyklý nebyl. V Jyväskylä se v každé věkové kategorii bruslí hodně a i když se při tréninku bruslí bez hokejky, většinou to je vždy ve fyzickém kontaktu se spoluhráčem, protože bruslení je výhradně soutěžní a závodivou formou. A vlastně v tomto videu teď budu já mluvit o tom, proč jsou Finové tak zdatní a skoro nejlepší bruslaři vlastně ve světě. No, je to kvůli tomu, že když to vezmu ve skluzu. Ten skluz se dělá, že vlastně dělám tohle. Jakože neutrácím se takhle, jak jsem se tohle učil. Ne, to je něco úplně jiného. A taky to funguje takhle, že když se kouknete na ten dlouhý skluz, vám to ukážu v rychlosti, jak ten dlouhý skluz funguje. To je něco k ničemu, vlastně dá se říct. Já vám teď ukážu finský styl a jak se to dělá. A vidíte, jsem to hned rychlejší. Jak jsem říkal, je to fakt něco jiného. A teď bych vám chtěl představit mého hlavního trenéra Jusu Tuomalu. Jusu je velmi dobrý trenér, za těch 13 měsíců mě toho tady naučil hodně, nejen v trénincích, ale i v zápasech. A v tomto videu se budeme bavit o finském bruslení. Jusu, what is like the most important thing for young hockey player to learn how to skate properly? I'm not sure how to skate properly, because I think that everyone has his own style to skate. Mm-hmm. But few things that are very important. You have to be faster than your opponent. You have to make turns for both sides. Yeah. And then you have to have low center gravity, good balance. You have to use your both skate edges from the blades, and yeah, I think that are the most important things. Okay. Hráči intenzivně bruslí 10 hodin týdně, měsíc co měsíc, rok co rok. Trenér vybírá bruslařská cvičení, která jsou uspůsobena tomu, aby si při nich hráči techniku vylepšovali, aby byla frekvence bruslení vysoká, aby se hodně přešlapovalo. What are like the most common mistakes that a hockey player makes while skating? What are like the biggest mistakes that the hockey player can make while skating? I think that maybe that you can't turn both sides, or you can't skate forward and backward as good. Trenéři samozřejmě poradí, ale většinou mladé hokejisty nechávají sami dospět k tomu, co je technicky dobře a co špatně. Why are the Finnish hockey players like so good in skating? Like what are the advantages of the skating? Are they good? I think really good. Okay. In our team, we train a lot. Mm-hmm. We skate a lot, and I think that when you skate a lot, you develop your skating. In Finland, we have winter, and there are many outside fields, ice fields. That I think that is one big thing. Mm-hmm, okay. Why Finnish are good skaters. To se kouknu na to jejich přešlapování. To je taky úplně něco jiného. To není takovej tenhle dlouhej skus.
rychloučký skákání na brusu. Takhle bude bruslej v ognách a přešlapeš. Really good hockey. The new arena now, the old one was... Už v přípravce si 40 malých prcků hodinu dělá na ledě, co chce, nic zřízeného. Hlavně musí pořád bruslit a je úplně jedno jak a vždy s hokejkou a pukem. Nefunguje to tak, že malý kluk se nejdřív musí naučit bruslit a pak teprve dostane do rukou hokejku s pukem. Obě činnosti, to znamená bruslení a práce s hokejkou a pukem, se trénují dohromady. How would you like describe the Finnish style, like the Finnish skating style? Like, what are the advantages of the Finnish skaters? I don't know. Okay. As I said, everyone has his own style mm-hmm. of skating, but you have to, yeah. I don't know what is the Finnish style of skating. Tréninku je uspůsobena i suchá příprava, která je pravidelně před a po každém tréninku na ledě v délce 50 až 60 minut. Suchá, led, suchá. Takový je celý trénink. Když se o víkendu nehraje, tenhle trénink je navíc dvoufázový. When I watched like the training sessions like of the preschoolers here in Jyväskylä, yeah. I was like really surprised when I saw them like just that nobody was like really teaching them how to skate. It was just being with a stick and with a puck and just skating. I wasn't that really used to it because everybody taught me that taught me first how to skate and then with a stick. Like, what is your opinion about it? Like, what do you think is like better for that? I think if we make hockey players, you always have the stick and puck, and you have to skate with them. Yeah. So it's important that the puck you don't have to use. You don't have to watch puck when you're skating, but you know when we are training in Viitaniemi, yeah. the outside field, mm-hmm. we're doing a lot of skating yeah. Without a stick. So yeah. I think when you don't use a stick, your balance is a little bit different, but it will be. I would say that you have to make both yeah. sides. Mm-hmm. Okay. Yeah, thank you very much for the interview. Yeah. A teď jdeme na trénink. Na speciální bruslařský trénink chodí v Jyväskylä hráči na Viitaniemi, tedy na obrovskou venkovní přírodní plochu. Jsme vlastně na nejoblíbenější ploše mého generálního manažera, také Vítaného. A to je vlastně tady plocha, kde nám dává nejvíc zabrat. Vlastně ten nejtěžší trénink z celých tréninků. Vlastně bruslařský trénink a na konci nám dává takový zabijácký závody, kde prostě se koukne takhle na tu plochu, tak tam takhle jezdíme třeba takhle dokola takhle přes mezi kůžilema a takhle toto. A je to hrozný nepředstavitelný vlastně. Ještě dneska dopoledne jsme měli trénink. A protože dneska jsme neměli zápas, jsme měli dneska trénink. A vzal jsem si tuhle tu teplou bundu, protože je dneska docela dost velká zima a takhle čepici. Takže jen taková rychlá věc, protože dneska nemám soupravu týmu a vzal jsem si jen takový, aby to bylo takový trochu jiný, jsem si vzal soupravu Rangers. Celý zázrak finského bruslení je tedy především o kvantitě, protože hlavně v zimě, která tam trvá půl roku, se bruslí pořád a všude. Hokejisté ve věku Pepy, tedy žáci, ročně nabruslí stovky hodin. Finové nedělají tuhle stupovnu, jak já jsem se učil. Pojďte. Když se zabořím kilometry do toho doledu. Ne, dělají to takhle. A my vám vážu jenom to bruslení rychlý finský s přešlapma, skákavýma. Thank you.
běháte, jak se takhle, teď jsem vám ukázal a tady máte, jak se dělá fyzické bruslení. V zimě se dá ale v Jiveskyle bruslit téměř všude. Udržovaných ledových ploch tam najdete desítky hektarů, všude je vstup zdarma. Venkovních ploch, které upravuje Rolba, je hodně a nikde tedy není přelidněno. Každý má dostatek prostoru. Na Vitaniemi se úplně v pohodě vejde zhruba 150 hokejistů najednou. Derve, my na Halvantoj otázky nule. Hrva joulua, hrva ús vůsi, kak si tohle tak, kak si tohle kolme. Já mi na Halvantoj otázky nule. Parempi ús vůsi kunon. Eilem. Výmejnen vůsi. Finové tedy z bruslení nedělají žádnou vědu. Trenéři nedávají hráčům zázračné rady. Být dobrým, skvělým, nejlepším bruslařem znamená ve Finsku bruslit, bruslit a zase bruslit.